Zdar pozemštění, tady je Jerin a já vás vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na hru Power Hover, možná lepší by bylo Hoverboard. Pokud víte, co je ta hoverboard, nemyslím to, co se teďka, jak všichni tomu říkají, hoverboardy, to s těma dvěma kolečkama, jak to vypadá, jak Segway, ale bez tohoto, bez té tyčky, tak tohle ne. Hoverboard je to, co jste možná viděli, pokud jste to viděli ve filmu Zpátky do budoucnosti, tam to byl hoverboard, tohle to, co tady prodávají, to není. A takovej opravdovej dneska uvidíme v téhletý hře. My si to pustíme tady hnedka od začátku, aby jsme možná viděli i trošku ten... Aha! Takže já vám trošku řeknu, osvětlím ten příběh. Stal se tady takový problém, že nějaký chlápek nebo někdo ukradnul tady baterky a takže celé město je prostě nenapájený a naším úkolem je pozbírat co možná nejvíc baterií a napájet naše město, aby tam pěkně hezky svítily světla a já nevím co všechno. Takže musíme se prostě snažit pro dobro všech našich blízkých a jediný, co my tady v podstatě budeme dělat, že mačkáme A a D. No a to jsem pokazil, že jo? Jsem se tady zakoukal na klávesnici a nesledoval jsem to. Nemůžeme tady skákat, můžeme se prostě jenom takhle hejbat a ono i tak, jenom to hejbání je dost náročný. Musíme přeskakovat takovýhle různý nebezpečný věci. A jo, ještě myslím, že při tom můžeme dělat nějaký tričky, ale teďka si tím, jo, tady musíme dávat bacha, aby nás to úplně nerozmáčkalo. Baterka, super. No to vypadá teďka ještě lehce, no tak je to první level. Ale ono čím dál tím, dál a dál je to fakt vohodně a vohodně těžší a... No, docela se možná i přitom trošičku zapotíte. Takže první level jsme asi zvládli. Dokonce jsme dostali všechny baterie. Takže jsme získali 300 kWh. Takže můžeme se dostat do dalšího levelu, který bude určitě zase o něco složitější. Co pak je tohle? Tak. Tak, teďka se podíváme na další. Ten už bude zase o něco těžší. V tomhle tom můžeme jezdit po takovejhlech kovových rampách, jako máte v různých těch skateparcích. Jak vidíte, už jsem jich dost nevzal. Ono, to fakt byste si to museli zkoušet několikrát a přesně si nacvičit ty skoky, aby vám to vycházelo, jo, ale... Na to my bohužel v tomhletom videu nemáme čas, my se fakt musíme snažit, aby jsme toho stihli co nejvíc, aby jsme toho ukázali co nejvíc a abyste se třeba někdy rozhodli, že si takovouhle odpočinkovou zase menší hru pořídíte. No, vypadá moc hezky, nemusí se u toho moc přemýšlet, takže já myslím, že když přijdete unavený ze školy, tak je to docela i... Dobrá volba, tak teďka jsme udělali úplně superovou věc, že jsme nejeli po té rampě, ale jeli jsme hlavně pro baterku, která je pro naše všechny známé velice důležitá. Hop, hop, ty jak my umíme jezdit do kopce, ne? A jsme v cíli, tak přece jenom jsme to trošičku zlepšili. Třeba bychom ještě o jedno víc, no nevadí. Tak, možná příště to zkusíme. Dostáváme se teda k dalšímu. Možná, že si skočíme sem, uvidím. Ono už tu bránu asi zvládnem. Tak, a hele, tady chytáme jednoho borce. A ten maník je docela vyčúraný a on projíždí i těma budákama, což se mi teda jako... Bomba! Kurňa, jsme mrtví. Na tyhle ty bombičky si musíme prostě dávat pozor. Je to nebezpečný. Není to, aby si s tím hráli děti teda, jo. Tak. Takže zase jsem prdnul. Musíme si fakt dávat velkýho majzla na tohle.
další baterky, super. Tady by nějaký triček se hodil, ale já jsem teďka zapomněl, jak se ty tričky dělají. A zase jsem zakoukal na klávesnici. Já jsem se zakoukal na klávesnici a zapomněl jsem úplně, že tam mám sbírat baterie, no nic. Ty a on. A on není zas tak dobrý, jsme lepší, to zvládneme. On je prostě jenom rychlejší, má nějaký rychlejší hover, bo... Oj, tyjo, tak to bylo oprsa vietnamský ženy, to teda jako... Tak, teďka budeme jezdit... Oj. Jejda, bomba. Jejda, a tady dole je voda, tak tam nesmíme za... Oj, bo... Tak jo, dobrý, to zvládáme. Ale ještě co nejvíc baterek. Zmizel. Mrcha jedna. Přišli jsme. Hele, tak dáme všechny tři hvězdy. Super. A pořád je to zamčený ještě. Dobrý. Super. Tamhle to jsme odemkli, skvělý. Takže můžeme znova. Další. A zase chytáme tohohle zlodějíčka, který nám tady ukradl baterky. Mu vypadávají ze zadku, nebo on se jich zbavuje, aby nebyl tak těžký, nebo co to jako je, tohleto. WTF. Aj! Aha. My máme jen jeden life, to je blbý. Jsem úplně zapomněl, že on může... Vypouštět tady ty bombičky. Takže teďka dávat bacha. Ty, já se toho docela bojím, těhle těch mršek. Aj, já jsem se... Tak to jsem nevychytal, to jsme tam přišli vohodně. Aj. Radši budu jezdit v té jeho stopě. To já se tomu stihnu vyhnout, ale když nepojedu stopně, tak nestihnu sebrat ty baterky, takže aj. Mrtvej, no jo. Tak znova. Tak pojeď. Ne, to má tak jednoduchý, on si může jezdit jak chce, on nemusí tady jezdit podle nějakého retarda, který tady furt krouží. Hej, super, už tady konečně je tady něco normálního, nějaký kus, nějaký zbytek po městě. Skokánek, super, a bomba. Kokánek, super. Tyjo, mrška. Ty bláho. Já se docela bojím. Ale když pojedu podle něho, podle toho, co nám utíká, podle toho zloděje. Bilbo nějaký. Tak a dostali jsme se do dalšího cíle. No tohle to už nebude 300 kW. Nebo jo, bude 300, ale nedostaneme těch dalších 300 navíc. No bohužel. Tak a dostáváme se tady přes tu bránu. Boss, ježíš, boss, pro boha. Aha, potřebuje přežít aspoň... 1000. Ježiš, lasery. Já doufám, že to zvládnem. Máme 300. Už jsme v půlce, to bychom měli dát. Ježiš, ono se to už začíná naklánět. No, to bude peklo tohleto s těma... Ježiš! Kurňa! Dementní lasery. Pojedu úplně. Tyjo, tak to bylo hodně těsný, to jsem málem zhebnul.
Oj, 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 oj. Kurňa. Tak to bylo zase. Voprsa Vietnam skýže. WTF. Kurňa, proč jdu takhle debilně? Laser. Tyjo, zase jsem se jim vyhnul jenom těsně. No, dali jsme víc, než bylo potřeba. O, máme 200, super. A my se tady podíváme ještě na jednu stage, ale tohleto, tady to můžeme koupit. Cruise. Tak se podíváme na cruise. Co to tady? Hustý, ve vodě můžeme jezdit. No tak to je mrtě. To si vzpomínám na ty. Jak se to jmenuje? Úžasňák. Jo, vlastně tenhle rok vyjdou nový úžasňákovi. Ježiš, já se na to tak těším. Jak tam ten Dash běhal po té vodě. To bylo fakt mrtě. To jsem z toho byl vždycky u vytržení. Hoj. Nějaký ptákoš tady prolétá. 27 jenom. No tohleto je pohodička proti těm laserům. No tak tohle nevím jestli bude. Jo, ale ona je tady mezera, to je v poho. Oj, tady mezera nebyla. Tady mezera nebyla. A kurňa. No to snad. No tak jeď. Fuh. Tak jo, super. Hezký. Mrtě hezký. Je hustý, že my můžeme jezdit i po stropě takhle. My jsme totiž strašně šikovní. To jo, a proč jsou tady ty řezáky? To je jako nějaká vzduchová. Hej, tady je to seklý, super. No, tak tohle už není tak hezký. To, no, ježiš. Ty jo, tak to bylo zase hodně těsný. No, tohle nevím, jestli dostaneme těch 300. Dál, 25. Tak to bychom měli, jo, super. Tak jo, tak to bylo takový rychlý zkouknutí se na hru Power Hover. Já doufám, že se vám video líbilo, že dáte nějaký like, odběr nebo koment a že se snad uvidíme u nějakého dalšího videa. Tak zatím čus.